Milí divadelní přátelé, je tu středa, to znamená další díl Antre, které pro vás připravuje Volné sdružení východočeských divadelníků ve spolupráci s Centrem uměleckých aktivit Hradec Králové pod záštitou dvou hejtmanů, a to hejtmana Pardubického kraje Martina Netolického a hejtmana Královéhradeckého kraje Martina Červíčka, kterým oběma děkujeme za podporu. Naším dnešním hostem, a teďka já jsem přemýšlel, jak jako správně uvést, je opět velmi speciální host, o kterém se mluvilo jako o novém Petru Léblovi, a je to Petr Lanta. Ahoj Petře. Ahoj. A já se teda přece jenom jako dovolím, já to tak jako dělám, ocitovat jeden titulek z Hronovského zpravodaje, který napsal Vladimír Hulec. Petr Lanta se pojmenoval v tom rozhovoru: mám mužské tělo, ale ženskou duši, závorka, rozhovor s nejhorším režisérem na světě, konec závorky. K tomu ještě dojdeme, protože to byla tvoje odpověď, kterou Vladimír tímhle způsobem přetavil v titulek, který myslím jako zafungoval a rezonoval. Zároveň, a vracíme se tedy v čase zpět, ocituju kousíček z úvodu. Inscenace pražsko-úpické společnosti doktora Krásy Hra o Dorotě vzbudila na letošním Hronově velký a po delší době vyhraněné kontroverzní... pardon. Chceš stříhat? Dobře. Inscenace pražsko-úpické společnosti doktora Krásy Hra o Dorotě vzbudila na letošním Hronově velký a po delší době vyhraněně kontroverzní ohlas. Nejen tím vyvolala u mnohých vzpomínky na dávná hronovská účinkování Petra Lébla. Diskutovalo se o ní na všech včerejších rozborových seminářích a pochopitelně i v zákulisí. Rozhodli jsme se tedy jejího režiséra představit v tomto rozhovoru a my tak děláme o 20 let později v našem antré. Tak, já jsem četl někde v jiném rozhovoru, že ty se k divadlu vlastně původně vůbec nesměřoval. Dělal jsi sport, pokud ano, se nepletu. Ano. Hrál jsi na hudební nástroje. Tak kde se vzalo to divadlo? Já myslím, že to... No takhle, já vím. To divadlo bylo uložené v krabičce starý fotografií, protože jsem tam objevil mezi fotografiemi rodinnými takovou malou fotečku, kde byla taková malá dívenka v kostýmu, a to byla moje mamka, která jak jsem zjistil, hrála ve vesnickém divadlu na Jizmoravě, hrála v tom vesnickém divadle ve valašské vesnici Rusava, Čapí mládě, hlavní titulní postavu dětské hry. No a tak já jsem si říkal, tak máma hrála divadlo, no, tak to asi budu muset taky zkusit. No tak netušil jsem taky, proč, v té době jsem nevěděl, proč s tím divadlem skončila. Ona totiž potom skončila v zápěti při další sezóně, protože tehdy dostala místo princezny roli čarodejnice a urazila se a praskla s divadlem a už pak nikdy divadlo nehrála. Ale každopádně to jsem v té chvíli asi nevěděl, a takže jsem, to byla jako inspirace, takže tím jsem asi takhle jsem se k tomu dostal. Nicméně, teď jsme ve východních Čechách. Těsně předtím, než jsme šli před kamery, tak jsme o tom mluvili, že východní Čechy jsou takovou výspou amatérského, ochotnického divadla. Mimochodem, preferuješ termín amatérské nebo ochotnické? Obojí mě vlastně vyhovuje. Vím, chápu určitý rozdíl, ale vlastně mě nevadí. Jako vlastně líbí se mi, že ten jazyk umožňuje používat obojí. Asi to teďka nebudu vysvětlovat, jak vnímám ty rozdíly mezi ochotnickým a amatérským. Řekněme, že to amatérské je víc uvědomělý, to ochotnický, tam se to dělá víc srdcem. Přitom to amo v tom slově amatérský přesně, je vlastně... Přesně, to tam je taky, že jo? Takže obě ty slova se mi líbí. Takže jako může být amatérské, ochotnické. No, také jsem četl někde, že právě východní Čechy, respektive Úpice, respektive Pavel Švorčík tě vlastně jako formovali nebo možná determinovali v tom, co vlastně budeš dělat a jak k divadlu budeš přistupovat. Když se takhle ohlédneš zpátky a vrátíme se teda do Úpice, ty jsi hrál první hru na základní škole, se nepletu. Pamatuješ si, co to bylo? Jo, pamatuju. Ono to bylo ještě vlastně těsně před nástupem vlastně Pavla Švorčíka. Vlastně to byl ještě pan učitel Kábrt,
který tam vedl kroužek při domě dětí a mládeže. Mm-hmm. A ta první role byl první trpaslík ve Sněhurce a sedmý trpaslík. Takže ještě si i pamatuju první větu, František Hrubín to napsal, že říkal jsem, pro stolišek a jezevců, tohle přece není naše chaloupka, je tu všechno jiné. To je nádherný. Nicméně, často jsi zmiňoval v těch rozhovorech právě Pavla Švorčíka. Tak jakým způsobem právě Pavel Švorčík tě teda... Já jsem do té doby vlastně znal takový ten klasický přístup, že prostě se naučí text, jako víceméně jako se určí, jako kdo odkud má kam přijít. Nechci říct, že by pan Káber neměl smysl pro nějaký inovace, to bych, o něm bych taky mohl mluvit, jo? Ale řekněme, znal jsem spíš tady ten, to když tak můžu ještě o něm i promluvit. Ale on měl úplně jiný přístup k divadlu a vlastně nás učil, že vlastně na divadle je vše možné. Jo, a my jsme si opravdu, my jsme tam dělali hrozný vlastně blbosti, dá se říct, prostě mluvili jsme jaksi nespisovně nebo nekultivovaně na rozdíl od jiných prostě souborů, který cvičili tu řeč, aby krásně vyslovovali, a to tam vůbec nešlo. U nás šlo spíš o hru a o vtip a jakou určitou ironii, kterou jsme vlastně byli už schopni vnímat, řekněme částečně, někteří ne, někteří jo. Ale bylo to vlastně jako divoký a vlastně my jsme z toho byli nadšení, že jsme si říkali, že to byla opravdu zábava neskutečná. Takže tam jsem prostě a pak když jsem viděl jako i ty jiný divadla, tak jsem opravdu viděl. On ví prostě, on má nějaký, on nám dal nějaký ten tajemný klíč k tomu, jak udělat divadlo, aby to nebyla nuda. Mm-hmm. A přitom ale on fungoval, myslím, asi celý svůj život s jednotou divadelních ochotníků v Úpici, což je klasický, můžeme to tak říct, takový jako klasický ochotnický soubor. Čili vzpomeneš si třeba jako z těchto let, kdy jste s Pavlem začínali dělat to dětské divadlo. Ano. Co se hrálo v Úpici v té době? No... Přemýšlím, co se v té době mohlo hrát. Jako měli tu slavnou inscenaci, kterou režíroval pan Kracík, a to byla ta Dorota, ale co v té době mohli ještě hrát? Hrály se nějaké operety, určitě, tak oni měli nějaký svý jako slavný období, a potom vlastně znám už to, ty jeho režii, ale to vlastně, to, ono se to částečně prolíná, ale to už vlastně, řekněme, ten dětský soubor už nebyl. To já si pak už pamatuju ty další, novější inscenace. Ale vlastně tehdy, když jsem byl jako dítě, tak vlastně já jsem ani pořádně nevěděl, co hrajou, jo? Takže já jsem vlastně ty dospělé inscenace vlastně tehdy nesledoval, takže, takže on ani si nejsem jistý, jestli tehdy byl připuštěn k režii, protože ono to si myslím, že totiž ještě nebyl, že tomu ještě tu důvěru nedostal, že dostal u těch dětí, to byly vlastně, myslím, byli takový jako pokusní králíci. Lachnou papírek. Doslova, jako. Prostě, že tam jsme, tam pak ještě tam byly takový podezření, že tam nějak dochází nějakému násilí na dětech, jo? Protože my jsme přijeli na přehlídku a tam měli, tři děti měli zlomený ruce. A to nikdo nikdy neviděl, prostě to vypadalo jako, tam říkali, ten nějaký podezřelý, ten tam mlátí. No, takže to já jsem tam ještě, to, a zase jsme tam třeba, ještě to tam byly parkety a tam já třeba jsem několikrát seknul o zem, takže to vždycky zadunělo, jsem zprásknul, mm-hmm. a ještě jsem udělal jaký skluz a spadnul jsem pod tu porotu, takže to byly takový, to profesora Císaře, takže vlastně od té doby se vlastně známe, protože to se nedá zapomenout, prostě dítě se zlomenou rukou, který tam běží nadšením a prázdno a letí a skončí pod nohama poroty. No a tady z těchto dob, to jsem si nenastudoval, tak to se fakt ptám, páč mě to zajímá. No. Měl ten soubor teda nějaké úspěchy, nebo měli jste v té době třeba ambici jako mít úspěchy? Takhle, popravdě řečeno, vlastně já jsem pochopil, jako že člověk může mít nějaký ambice prostě jako dělat to divadlo dál. Protože já bych ještě pak mohl mluvit o tom, že jsem vlastně jako dítě už dělal divadlo potom i jako bez ambicí oslovovat širší publikum a dělal jsem třeba o prázdninách, jsem nastudoval ze sestřenicí a ze sestrou a ještě s nějakýma kamarádama, kamarádkama spíš divadlo na zahradě, prostě, že jsme vždycky připravovali a pak jsme něco malého zahráli na konci prázdnina, lístky byly za bombony. Ale
Ale ty ambice, my jsme měli vlastně úspěch s tím dětským souborem. My jsme postoupili na národní přehlídku právě dětského divadla v Kaplici. Tam jsme způsobili tehdy rozruch, protože jsme byli úplně jiný než ti ostatní. Ale já jsem byl dítě, takže já jsem ty poroty tehdy já jsem to neslyšel všechno, prostě my jsme byli malí, ale vím to, mám to ještě, mám ten časopis, vím, že tam byla jako velká diskuze, že ty dramatické tetičky, jak o nich mluvil ten náš pan režisér, tak ty prostě byly zrozený, co to tam je, prostě jako nekultivované děti, co tam předvádí, jak tam řvou a působí divoce příliš, no, jako tak. Tak ale, no. Jelikož jsem teda neviděl žádné z těch dětských představení. Mimochodem, byl s námi natočen rozhovor s Hradeckým rozhlasem, jo? Takže to jsem nikdy pak už neslyšel od té doby, tak třeba to je někde uložený v archivu, takže třeba to ještě někde je. No, tak na rozhlasáky se obrátíme, třeba něco vyšpatníme, to by bylo celkem hezký, si myslím. Tam jsem mi odpovídal na otázku. A víš na jakou otázku a co jsi řekl? Jako matně si pamatuju, tam se mě ptali, a to určitě bylo vystřížený, protože oni se mě ptali, jako já jsem totiž tam hrál Převorávka Broumovského kláštera. Aha. Já jsem měl dvě role, já jsem byl Převor Broumovského kláštera a pak jsem hrál Krávího Čepelku, prodejce látek a obchodníka s látkama. A oni říkali, no byste to hrál tak, jako kdybyste chodil do kostela. A já jsem říkal, no já tak tam chodím. Každopádně, jestli to vnímám správně, tak Pavel tě skutečně jako determinoval pro to, jakým způsobem k divadlu přistupuješ, jak ho vnímáš. Když jsem si dělal přípravu na dnešek, tak jsem se úplně ztratil v letech. Ano. A musím říct, že nevím vlastně, co je fikce a co je realita. Nicméně našel jsem, že společnost doktora Krásy se vlastně jako vztahuje historicky o 200 let zpět. Ano. Jo? V roce 2024, teda příští rok, by podle té první zmínky jste vlastně měli oslavit 200. Ano. Výročí. Ano, tohle je jednoduchá odpověď, protože to spočívá s tím, to vychází z toho, že jsme vlastně byli součástí toho Upického spolku, ano. Takže vlastně ten Upický spolek slaví 200 let výročí, takže takhle vlastně svým způsobem, ať jsme byli, my jsme v podstatě byli tak jako vyloučení, my jsme byli vlastně, dá se říct. Ale takže otázka je, takže těch 200 let je, to je do jistý míry, to je sporné, ale přesto si myslím, že se k tomu můžeme odkazovat. Že vlastně... Ale je to skvělý, protože já když jsem si to četl, jo. Já to musím našim divákům jako přečíst. Roku 1824 mladý úpický tovaryš Vincence Niklíček připravil z lásky k dceři svého mistra inscenaci divadelní hry bez povolení tamnější vrchnosti, teda Náchodské vrchnosti. Zpráva o nepovoleném představení se donesla na Náchodský zámek. Odtud milému milovníku divadla vzešla tvrdá sankce odnětí svobody. Posléze byl trest zmírněn jen na zaplacení jistého finančního obnosu. Čili skutečně jako 200 let. Ano. Co, jak se to proměnilo? Ale určitě my se k němu hlásíme tady, takže já myslím, že můžeme slavit 200 let, protože... Určitě na to navazujeme. A teďka ještě to sousloví. Když jsem to citoval z toho článku Vladimíra Hulce, Úpicko-pražské uskupení společnosti doktora Krásy, tak to pražské tam je vývojové, nebo tam je i nějaký kořen jako teda pražský? Ne, to je vývojové, protože to vlastně... My jsme dokončili střední školy a vlastně jsme se přesunuli, většina z nás, jako na vysoké školy do Prahy jsme většinou odešli. No a takže vlastně já jsem ještě částečně, z začátku jsme ještě jako jezdili do Úpice, na zkoušky jsem jezdil a zkoušeli jsme v Úpici. Ale pak vlastně jsem zjistil, že v Praze je spousta zajímavých lidí, a kteří by chtěli dělat divadlo, tak jsem je zapojil a najednou vlastně se stalo, že vlastně těch upičáků tam postupně ubývalo, že vlastně a bylo takový přirozený, takže vlastně pak v té Dorotě vlastně tam to jako asi vyvrcholilo to spojení, že jsme vlastně tam opravdu to byly jako ty dva soubory, pražský a upický, a pak vlastně už jsme víceméně se přesunuli, vlastně pak jsme
vlastně i tím, jak ještě nám pomohl trošku ten náš domácí soubor, že nás vlastně vyloučil, takže vlastně, tak jsme vlastně se stali pražským, založili jsme občanský sdružení a stali jsme se pražským souborem. Ano, sídlo v Praze, chápu. Ano. Ale zase jako hezký, že tam stále ten odkaz na tu ulici zůstává. Jo, určitě, jako pořád k ní hlásíme, jako, tak pořád jsme jako, pořád, já jsem rád, když se občas stane, že někdo teďka třeba z Úpice jako se tam jako znovu jako zapojí, tak to jsem vždycky rád. Jako, jak jsou na tom, já sám. Jak jsou na tom tvoji herci s rukama? S rukama... Je v sádře často? Ne. Já myslím, že ne. Že nemají. K tomu vyloučení, když teda jsme také nakousli, no. Já jsem četl něco o tom, jak ti sebrali klíče ano, od divadla. Ano, to byla asi největší jako rána, jako v životě bych řekl. Protože my jsme dostali právě od toho Pavla Švorčíka, jsem dostal asi v 15 letech tajně klíče od divadla, protože já jsem vlastně nevěděl, já jsem nechtěl přestat dělat divadlo a vlastně, když skončil, on už prostě už, tam nás vlezla puberta na ty mý kolegy jako s dětským souboru a prostě opravdu už to bylo nesnesitelné, už to nevydržel, říkal, končím, už sám ani se budu dělat. Okay. A já jsem byl smutný, že jo, ale měl jsem nápad, že bych já založil soubor, no a mě takhle vyšel vstříc, takže já jsem měl tajně klíče, on byl ředitel kina vlastně, že jo, takže já jsem měl ty klíče, jo, dělal jsem, kdy tam můžeme tak jít, kdy se nepromítá. A to jsem měl hrozně dlouho. No a neprasklo to teda, jo? Ne, vůbec. Jako to bylo prostě nikdo... Pak byly určitě jaký podezření nikdy, ale prostě ne, pořád se to drželo v tajnosti, ale pak to prasklo, když se změnila vedoucí ty kultury. No a to bylo na festivalu právě, když tam byl festival, který se tehdy konal v Úpici, toho mladého divadla. Mm-hmm. A to bylo smutné, no, protože to za mnou paní ředitelka tehdy přišla do kabiny během představení a vlastně vůbec nerespektovala to, že běží představení, že já jsem v kabině. Jako bylo vidět, že je úplně jako mimo vlastně kulturu, no, tam přišla jako z jiné oblasti úplně. Mm-hmm. Tak to bylo pro mě opravdu těžká rána tehdy. Teď už jsem odpustil všechno, jako, ale jako už jít, jako, ale jako tehdy jsem to těžce prožíval. Tak kolik let teda to takhle tajně vlastně jako fungovalo? No, já si myslím, že to mohlo být takových... Teď se teďka zamyslím, jo? Zamyslím. Ale jako leta. Pět roků to klidně mohlo být. Klidně 5 roků. A krátce teda po té scénce s klíčema jako, přišlo i to vyloučení teda z jednoty? Ne, to ještě nepřišlo. To ještě nebylo právě. Protože pak jsme teda jako začali fungovat jako nějak jako oficiálně. My jsme byli jako neoficiální. Mm-hmm. Jo? Protože popravdě řečeno, ty naše začátky byly takový, že my jsme se víc kázeli, než produkovali inscenace. Jo? Vlastně my jsme opravdu víc, tam bylo důležité to setkávání jako, a to přemýšlení o divadle, to bylo to nejdůležitější. No to jsem taky četl někde, že jste, nevím jestli v téhle době nebo později, jako dokázali ročně připravit, ale někdy ne, dovést k premiéře 3-4 divadelní... To se stalo v Praze potom, pozor, to se pak stalo v Praze. Tady ještě ne. To jsme v Úpici jsme prostě se scházeli. Já jsem se snažil přimět tomu, aby zkoušeli občas, jako protože někdy přeci jenom byli všichni mladí a tak jak si někdy se mi třeba ten sobor rozprch do nějakých koutů a tam byly ty páry. To jsem čet taky, člověče, že v těch tam, šálách no, byly dvojičky. Skola, no a já jsem prostě tam jenom chtěl, já jsem chtěl dělat divadlo, jo, takže já jsem byl... tak to bylo těžký, ale... Ta scénka, o které se teda píše, no. Kdy jsi byl na jevišti, nevím, jestli to bylo během představení. Nebo během zkoušky teda, a prosil si, aby vůbec někdo vylezl, jo, protože... to se stalo, opravdu. Během jako regulárního představení nebo během zkoušky? Ne, během zkoušky, to se stalo během zkoušky, během představení ne, to naštěstí to... Když jsem zažil různý věci během představení, ale... I že vlastně, ale to bylo zase jiný povídání, takže to se nestalo. No takže, ale pak jsme se přesunuli, ten přesun do Prahy byl důležitý v tom, že jsme teda se dostali do klubu Mlejn, abych to teda nějak jako posunul. Ano. A tam vlastně jsme zaujali Markétu Hoskovcovou, vlastně dramaturgyní divadla, která je teďka dramaturgyně České televizi, dětských pořadů, a ona mě dala vědět, jestli bychom tam nechtěli hrát pravidelně. A já jsem koukal, prostě já jsem to byl v šoku, mě to vůbec nenapadlo, taková nabídka. Mm-hmm. A dokonce za honorář, jo, prostě nám prostě nabídli, že dostaneme za každý to hraní jako honorář. A to bylo, jako by,
jsme třeba dostali 500, ale prostě bylo to jako, jsme koukali, jako, že vůbec jsme nic nemuseli organizovat, jako, a ona nám tam prostě udělala propagaci a my jsme mohli takhle si zahrát. Ale měla představu právě, asi mylnou určitě, že jsme takový jako improvizátoři, že jsme schopni prostě udělat jako po každý nový představení. Takže my jsme tam jsme právě začali dělat ty představy, jako to byly ty večery doktora Krásy, a to jsme udělali x večerů doktora Krásy. A my jsme vlastně byli přinuceni dělat po každý nový večer doktora Krásy. Mm-hmm. My jsme ze začátku vařili z toho, co jsme v Úpici udělali. Takže to jsme tak různě kombinovali, jsme měli takový krátký kousky, jako Čapkový povídky a různě ještě jiné věci. A takže to se dalo, ale bylo to čím dál tím náročnější. A pak to jednou vlastně ty Markétě došlo, prostě, že to už takhle po nás nemůže chtít. A my jsme prostě po každý... A takže pak jsme už dělali jako... Pak jsme se snažili udělat jako nějakou větší inscenaci a už jsme to dělali, jak si jako opakovali. Jako, že ne, že budeme pokaždý si dělat novou inscenaci, to bylo opravdu náročné. No to věřím. A to je teda doba, kdy jsi, a teďka já jsem se ztratil teda i v těch tvých školách, musím říct. Jo. Ať ty máš teda tak pestrou jako škálu toho, co jsi studoval. Já jsem to studoval opravdu hodně, já to musím říct, teda jako studoval jsem to hodně. Jak jsem jednou v tom, že jsem studijní tým, no tak jako nevím. To je taky moje oblíbená historka, ale to je to pěkný. Ne, tak já jsem opravdu, ale tak... To bylo na ty textilce? To bylo na ty textilce, ale ještě předtím jsem byl vlastně, já jsem byl na textilním učilišti nejdřív, takže to jsem měl být jako mechanik seřizovač textilních stavů. Tam se mi napsali takové doporučení, aby se mě zbavili prostě, jo. Takže to jsem opravdu, tu školu jsem opustil po jednom roce. Přestoupil jsem na tu textilní chemickou, tam jsem maturoval. Tam to taky bylo náročné, tak to byla zvláštní kapitola, ale jako hezká vlastně, rád na to vzpomínám, speciální. No a pak jsem vlastně po jazykovce jsem ještě šel na Jabok, na sociální pedagogiku a teologii, což je Salesiánská škola, která vlastně se zakládala tehdy a vlastně tam byly osobnosti výrazní, jako ten Mirej Ryško a Libor Ovečka, a pak ještě další Odilo Štampách a jako spousta takových zajímavých osobností z podzemní církve tam vlastně učilo a byly tam vlastně i děti z takových rodin, co byly na to napojený, takže to byla taková jako do jistý míry jako elitní škola, řekněme, katolická. Takže jako... Odsud tě to teda zavalo i na Vysokou? Přesně tak, a tam jsem si říkal, že jsem pořád chtěl to divadlo dělal a chtěl jsem ho studovat, sice mě tehdy... Jako, ty jsi tam měl teologickou fakultu, ne? Přesně, to jsem studoval evangelickou teologickou fakultu právě. To byla kooperace vlastně toho Jaboku s touhle, takže jsem pak přihlásil a šel jsem tam studovat, takže to jsem dostudoval. A na DAMU jsem vlastně, já jsem se hlásil na DAMU vlastně hnedka po maturitě. Ale to bylo takový jako, to myslím, že byli mnohem víc připravenější, já jsem byl prostě tak jako, myslím si, že jsem tím, jako jak jsem byl z toho malého města a vlastně mimo ten kontext prostě divadelní, tak myslím, že jsem byl úplně mimo. Později jako třeba už bych, to bylo možná by to, už bych byl připravený, ale vlastně mě tehdy vlastně nějaký, já jsem se ptal profesora Císaře tehdy někdy, jestli se mám hlásit, a mě říkala, ať se nehlásím, že mě ta škola vkazila. Dobře. takže já jsem ho takhle poslechl jasně, tak on mě říkal, že to nepotřebuji, mě říkal tehdy. Takhle tím pádem šel na tu filozofickou fakultu. Ale asi mi to nedalo a vystudoval jsem tu divadelní vědu. Takže jsem takhle dělal, jako, takže jsem měl. Já jsem tu jednu chvíli studoval 3 školy a všechny jsem dostudoval. Jo? A je pravda, že to nebyla žádná... Takže prostě jsi prokázal, že ten studijní typ prostě jsem, jsi. Jako, kdybych studoval... To jsme možná nedovysvětlili, že tehdy ti napsali ten posudek, že nemáš být tím seřizovačem nebo čím jsi, protože nejsi manuálně, ale jsi ten studijní typ a to jsi teda potvrdil úplně jako v plné palbě. Ano, to se podařilo. Tak, když se ještě vrátíme teda, dobře, tak už jsme v Praze, společnost Doktora Krásy je v Praze, děláte teda každý měsíc nové vystoupení, nevím, jak to pojmenovat. Dobře. Když se vrátíme k tomu názvu samotnému, společnost Doktora Krásy, tak proč Doktor Krása? Ano, tak to bylo...
To bylo právě to, že to bylo vlastně o ty první hry, jako kterou jsme vlastně zahráli, jako kterou jsme vlastně regulárně nastudovali a šli s ní na veřejnost. To byla ta inscenace Vražda na statku, kterou jsme objevili tak jako s kamarádem. Někde my jsme to měli jako historku, jsme prolejzali nějaký ty starý půdy a tam jsme to objevili. V truhle, přesně, a tak nás úplně fascinovalo, prostě vesnické drama. A takže jsme si říkali, tak jak se budeme jmenovat, když jsme měli pak jako někde vystoupit, tak jsme si řekli, že vlastně to bylo hezky společnost doktora Krásy, že to je dobře zní, že to má i dobrý, jako že se líbilo se nám, ten význam se nám vlastně líbil, jako že to je jako ještě, že tam je víc významu v jednom. A že připomeneme i toho doktora Krásu, i tu obecně tu Krásu a že tady je ten doktor, který léčí, tak se nám to líbilo, se prostě taková terapie divadlem Krásou. Ale ještě jsem vlastně, já to nikdy vlastně jsem si uvědomil, že moc nikde jsem nezmiňoval, že my jsme měli ještě etapu jednu mimo Úpici a mimo Prahu. Aha. A to byla etapa v Suchovršicích. Protože v Suchovršicích, tady už jsou oddělený od Úpice, to bylo dřív Úpice, ale tam byl taky divadelní soubor. Aha, aha. A já si to doufám tvrdit, že my jsme tam byli poslední divadlo, který tam v tom sále hrálo, protože my jsme tam kamarád prostě, tam má nějaký kontakty a my jsme ještě, než se nás udělali ty Úpičáci, protože ono jim to pak asi bylo blbý, že prostě, že my z Úpičáci dojíždíme do Suchovršic, tak nás vzali takhle pod svý křídla potom, jo, ale my jsme asi jednu sezónu, možná dvě, byli v Suchovršicích, jo. Takže to jsem ještě zapomněl teda říct, a tam jsme právě hráli tu Vraždu na statku. Ale pak už jsme ji hráli v Úpici a jako společnost doktora Krásy jsme poprvé vystoupili na jakým tom, ještě to nebyl Modrý kocour, ale byl to takový ten festival, co předcházel tomu Modrýmu kocourovi. A tam jsme vlastně poprvé jako vystoupili jako veřejně, jako pro širší veřejnost, nejenom pro tu Úpickou. My dva jsme se poprvé potkali v České Třebové, ano, myslím. Ano. Pokud ještě předtím, tak to se mohlo stát, ale to jsme se ještě neznali. Též na přehlídce, takže vy jste vlastně jako tu kariéru, jako společnost doktora Krásy rozdělili ve velkém vlastně. Určitě, no. Tam už byla ambice teda? To určitě, tak jako ono, jak jsem vlastně už naznačil, ona vlastně ta ambice jako začala v tom dětském souboru, tím, že vlastně jsme soutěžili že jsme postupili do té národní přehlídky a tak se nám to líbilo, že takhle můžeme jít dál, jakože třeba někdo, udělali jsme si výlet prostě někam mimo Úpici a tak to se nám líbilo, takže jsme chtěli oslovit víc lidí, určitě jsme, a takže ta ambice tam pak byla vlastně, takže jsme určitě jsme nebyli ti ochotníci, co by si chtěli hrát jenom pro těch pár svých kamarádů, ale chtěli jsme prostě působit i na další lidi a překvapilo nás, že vlastně ta naše poetika vlastně zaujímá jako ty odborníky nebo prostě, že se nás kouká jako nějaký jako zajímavost, no, jo, prostě, nebo jenom odborníky, normálně, no. Jako no i normálně jako lidi, lajcký, prostě, líbilo se nám, to jsme byli rádi, takže vlastně to jsme se snažili, opravdu, tak tam ta ambice už pak byla, prostě chtěli jsme oslovit jako jiný lidi, určitě. V té době už tam byla ambice i postoupit na Hronov? Protože vy jste vlastně opakovaně se dostali na Mekky českého určitě, divadla. Takhle je pravda, že vlastně jako jsou různý soubory, které se tam nikdy nedostali, že vlastně a snažili se celý život, třeba ty lidi hrají celý život divadla, nikdy tam nebyli. Já jsem na to štěstí teda, jako, že jsem tam vlastně byl ještě s tím Úpickým souborem. Jo? My jsme to právě pod vedením Pavla Švorčíka hráli tu komedii o Židoji Šilokoji. A co jsme se tam dostali tehdy. A to jsem byl poprvé na Hronově jako se souborem. Teda ještě jako dětským teda, jo? To už byl dospělý. To už byl dospělý. To jsem byl nejmladší, okay. To jsem byl nejmladší člen dospělého souboru. Okay, to mě tam přizvali, takže vlastně to jsem vlastně hnedka po revoluci to bylo a to mě tam přizvali a vlastně jsme se tam dostali a hrál jsem tam s nima. Jo? A byla to ještě jako národní přehlídka nebo už to bylo jako Žatva? Já myslím, že už to byla ta národní, ale je pravda, já myslím, že... Tam tuším jako v roce 91 to bylo potom, Žatva, takže to už byla Žatva, to už byla žatva, národní přehlídka. To už byla Žatva, to už bylo tohle, jo? Takže tam jsme se dostali. A jaká byla vlastně otázka, co si vlastně teďka... No, jestli byla nějaká ambice jako dostat se na Hronov. Jo, takhle, my jsme si v začátku taky mysleli, že se tam nikdy nedostaneme, protože jsme byli vždycky, vím, že...
tam takový, vždycky jsme způsobili nějaký zájem, jako lidem se to jako nějakým způsobem líbilo, ale vždycky tam byly nějaký problémy, že jo, a tak prostě, takže nás pochválili, dostali jsme nějakou cenu, ale nikdy nás vlastně neposlali, začátku nás neposlali ani do Písku, že jo, vlastně. Takže jako byli jsme tam vždycky taková jako kuriozita, řekněme, jako, ale nikdy nás nepoznali a pak se, tak se to jednou zlomilo, že vlastně jsme udělali to Alberta Camusho Nedorozumění. To byla první inscenace, která vlastně se dostala do Písku. Mm-hmm. A to už vlastně bylo v době, kdy jsme byli v Praze, jasný, no. A pak jsme se dostali do Písku už do Rotu vlastně. A pak to vlastně začalo. Takže vlastně a tam jsme se vlastně poprvé dostali. Takže o Hronově jsme vůbec, my jsme vlastně uvažovali o Písku vlastně. To jsme v té době jako, takže jsme si říkali Hronov, jsme si říkali to. Ale přitom ale jako z Úpice to máš jako do Hronova, co by kamenem. Přesně tak, no. Je to pravda. Víš, i to mě jako vlastně jako zajímá, že pro nás České Třebové ten Hronov jako ano, tak jako o tom se jako vždycky mluvilo, ale vlastně v kontextu té národní přehlídky, jako že tam šlo o to jako postoupit ano, Písek, jo, jako na národní přehlídku, ale vlastně jako ta proměna vůbec jako způsobu myšlení o téhleté přehlídce, že už to není jako národní přehlídka jednoho typu divadla, ale že to je fakt jako žatva všeho, co se urodí, tak pro nás to bylo jako asi jako hodně jako lákavý, ale my jsme tam nežili, abychom to jako měli fakt jako vedle a mohli tam vlastně jako být průběžně kdykoliv, jakkoliv, tak proto se takhle ptám. Jasně. Ne, tak jako tehdy, pak o ty Doroty jsem o tom začal pak uvažovat, určitě, jo, to jo, ale předtím jsme tak jako vysoko jsme v tu chvíli nemířili, jo, pak už jsme se tam chtěli jezdit. Když se vrátím k tomu titulku Vladimíra Hulce, má mužské tělo, ale ženskou duši. Myslíš, že... Ne, takhle, platí to ještě stále, je to 20 let starý článek teda, jako, jo? Takže... Do jistý míry, jo. Taková nadsázka to byla. Ale ono to pak vyvolalo určitý jako odezvy jako veřejný, jako, takže to pak jako, mělo to pro mě nějaký následky, takovýhle rozhovor prostě, že jsem vyvolal pozornost určitých lidí, jo, prostě. Jo, ale jo, tak jako já myslím, že to jako do jistý míry to můžu říct takhle, jako určitě nejsem nějaký chlapák prostě, jo, tak jako jsem víc jako takový, jo, asi myslím, že by to takhle bylo, myslím, že bych to mohl. A tak no to možná jako zaznělo i v kontextu právě hry o Dorotě. Já nevím, kolik našich diváků mělo možnost tu inscenaci vidět, tak zkusíš to nějak popsat? Jo. A vlastně i v kontextu toho teda článku. Protože Dorota... Jasný, Dorotu hrál muž. Tak to bylo to základní. No, respektive my jsme tam měli dvě Doroty. Jednu Dorotu hrála žena, druhou hrál muž. Ten nejdůležitější byl ten muž. Prostě tam vlastně jsme to postavili na tom, že vlastně žádná žena nechce být svatá že ten svatý, jakože tu odvahu má muž. A ten jako ten hozený šátek, no, jako to tam zvedl a prostě já to vezmu, to tam bylo, to jsme tam rozehráli. A ten Dan to rozehrál prostě, takže vlastně tam na tom jeho výkonu, na tom, že to hrál ten muž, to celá ta inscenace stále. Takže já nevím, co všem teďka mám povídat, jestli mám rozebírat. Takže říkám, že to jako vlastně mělo i ten titulek tím, že jste hráli v tom roce na Hronově právě hru o Dorotě, ano. Kterou hrál muž, tak najednou to samozřejmě... Jasný, že i ten muž, takže jako, že i ten muž prostě může se cítit, jako, ano, jako, ano, že nějaký ženství sobě objevat a že prostě může bez problému takhle... Ty se navíc jako v tom rozhovoru, teda, jestli zase můžu citovat. Můžeš, určitě. Je zhmotněním mých hrad o Dorotě, jo? Je zhmotněním mých vnitřních světů, mých vlastních představ na základě mých znalostí, vědomostí, pokusů, omylů i vizí. Zní to hloupě nebo možná banálně, jinak to ale teď říct neumím. A tam zprávě, jako mluvil předtím vlastně v té části o tom, že možná dobře přinesení, jak jsi to pojmenoval teďka, nejsi chlapák, že máš nějaké cítění empatičtější než třeba jako ti velcí jako muži. Čili proto jsem si to vyložil, mám mužské tělo, ale ženskou duši jako v tom, jak nazíráme na svět. Jo, mi se vlastně líbilo to, že vlastně, že to bude hrát
citlivostí ženy, že to bude hrát muž. A vlastně o tom je šlo vlastně, že vlastně on bude jako ta citlivá žena, ale bude to muž a že to je naprosto legitimní, že to je možný. Proto tehdy to bylo provokující, dneska už to nikoho... Ano, 20 let. Tehdy to opravdu bylo provokující. Mm. Tehdy to prostě si málo kdo... tehdy si to nikdo nedovolil. Tak jsme to takhle udělali, mi to přišlo... Přišlo to ze mě, prostě mě se to jako... Přišlo mi to přirozený v tu chvíli, jako, že to tak musím udělat a tak jsem to tak udělal. Mm. A byl tam samozřejmě ten Dan, jako ten Dan Červinka, který prostě byl... velmi talentovaný herec prostě, jo. Takže s tím jsem se setkal na dílně Sergeje Fedotova, takže vlastně na to bylo takový šítat. Teď přemýšlím, jestli to bylo na Hronově. Je to novida. Ne, jo, myslím, že jo. Dobře, je to, už jsme teda zmínili Pavla, ty jsi už jako nakousnul pana profesora, který ti říkal, že nemáš studovat Damu, že ztratíš sebe. V tom, jak tě tam budou formovat. Teď, když jsme teda u toho Fedotova, i to je nějaký jako inspirační zdroj určitě, pro tebe? Určitě. Jo, on mě otevřel zase jiný možnosti, jako on zase mě ukázal, jak abych si říkal, že dám to správné slovo. No zase je to jiná zase magie, prostě jako opravdu jako víc jako čaroděj v divadle, jako jiným způsobem, prostě dosáhnout toho, aby se herec proměnil v někoho jiného, v nějakou jinou bytost. Úplně jinou, odlišnou od té jeho přirozenosti. Mm-hmm. Jako teďka nevím, jestli takhle bych to... Myslím, že to jako píšte, ano, rozumím. A teď mi našel ten klíč, jako jak to hledat a jak to udělat. A to bylo pro mě, jako to setkání s ním, jako s jeho prací, pro mě bylo naprosto taky zásadní. Prostě, když jsem viděl tu panočku, kterou jsem ještě chtěl vidět v Úpici, tak to jsem opravdu prostě nadšenej a opravdu jako silně na mě zapůsobil a pak jsme vlastně spolu léta jako nějakým způsobem spolupracovali, takže jako je opravdu pro mě jako hodně důležitý. Jak bys ty sám sebe definoval jako režiséra? Na sebe jako rodice, ale... Že nic není jisté, tvořím z chaosu, ale snažím se dosáhnout toho nejlepšího, toho, co je právě v tuhle chvíli potřeba, co je nejlepší, snažím se lidi. Ale já tu definici teďka neřeknu, já to jen takhle vymýšlím teďka, protože to si teďka sám sebe těžko definuju. Hodně riskuju, vlastně protože chci prostě vždycky, aby to divadlo bylo autentické, aby v tu chvíli, aby ten divák, i ten herec věděl, proč tam, že to má smysl tam být teďka. Ten herec, že hraje a ten divák, že tam sedí. To je pro mě to nejpodstatnější, že si mají co říct a že já jim mám jako přes toho herce co říct. A i když třeba tomu nerozumějí přesně v tu chvíli, ale snažím, takže rozhodně... Mimochodem, takhle o tobě mluvil právě Honza Frič v jednom z našich předchozích dílů Antré, že to pro něj bylo hrozně důležitý, jako setkání s tebou, s tímhle přístupem k divadlu a s tím dotykem autentičnosti toho, proč to dělám a co říkám. To je, ano, jako to mě přijde to nejpodstatnější, proto jako třeba oni to někdy herci nechápou, ale já prostě třeba jsem schopný zrušit všechno, co jsme udělali, protože mi to přijde špatný. Mm-hmm. A že to není dobrý, že to prostě nic nám nepovídá, že sice třeba se to hezky odříká něco, ale vlastně, že to nic, že to je mrtvý vlastně, že to není dobrý. Hele, a jak teda, jak obvykle dlouho společnost doktora Krásy zkouší? Ono se to změnilo teďka. Ono se to změnilo. A směřujeme k tomu, že platí ještě, ptám se, je Novéfa 11. května 2023, no, platí nebo ne? Já doufám, že to platí, ale je to souboj s časem, jo? Já třeba, my jsme už vlastně takovou pokusnou vlaštovku vypustili na Hronově loni, jo? My jsme to hráli na Inku. Ale mezi Čapkem a Jiráskem. No, přesně tak. Pak jsme to hráli v Úpici, v Orelně. Ale já s tím pořád nejsem, mezi tím zemřel jako dramaturg, ano. Dušan Hýbl.
který napsal tomu studii, ale vlastně jsme se úplně neshodli na tom vyznění. Mm-hmm. A já jsem to vlastně jsem začal celý dělat úplně znova vlastně, takže my to děláme úplně znova. Takže přehodil jsem, změnil jsem trošku i malinko obsazení a vlastně vzniká úplně nová inscenace. Jo, takže a já osobně cítím, že dělám dobře. Z pohledu normálního divadelníka to je šílenství, co dělám teďka, jo. Ale já budu spokojený, když před tou premiérou budu vědět, že jsem to nasměroval správným směrem. Diváci vidějí autentický pokus o zpracování toho námětu a pak třeba se z toho vznikne časem nějaká učesanější inscenace. Jo. Teď to bude jako hodně asi jako syrový. Ale si myslím, že to ve chvíli, kdy konečně vím proč a jak, tak to je myslím to důležitý. A že to třeba nebude úplně přesný, to mě méně vadí. Jako já nechci dělat učesaný divadlo, který je prázdný. Já radši udělám něco špatně. Jako, radši si nasadit vysokou laťku a spadnout, ale vědět, že vlastně jsem se něco snažil, než prostě jít jako na jistotu. To nechci. Čili tahle ta konkrétní věc teda vzniká přes rok. No, určitě. A teďka ty sám zmínil teda jako, že vznikly dvě studie, pokud teda jsem správně jako četl. Ano. Takže je tam vlastně jako obrovská práce v přípravě, určitě, výkladu. Obrovská, no. Tam bylo velký studium tady u ty jenové fi, tam vznikla studie. Já jsem to sám zvlášť ještě studoval ten Dušan. On to je to v divadelním ústavu dostání už teďka prostě normálně regulární studie, kterou vlastně nikdo, já nevím, ani nějaký existují, ale prostě tam to opravdu ještě ten Dušan prostě jel do archivu i do zahraničí a opravdu zpracoval veškerý ty jaksi pokusy jako v minulosti, jak se zpracovala ta jenové fi. Hrála teda, to je všechny texty, takže, no a přemýšlím nad tím, jako mě to postupně dochází, jako my jsme to udělali tak narychle na začátku, že mi to všechno nedošlo a teďka vlastně postupně přicházím na to, že jsou ještě další zpracování a že tam jsou zajímavé myšlenky a no a každopádně ten tvůj soubor, teda společnost Zoktila krásy, je na jedné lodi s tebou, určitě. Na jedné vlně. Abych vysvětlil, proč si tohle můžu dovolit. Já si to v tuhle chvíli můžu tohle dovolit, že tam mám profesionální, že tam jsou profesionální herci, kteří to ale dělají jako amatérsky, jako s radostí, takhle, jo. Že opravdu mám to štěstí, že mám skvělý profesionální herce, kteří jsou unavení z běžného divadelního provozu. A vlastně jsou rádi, že můžou svobodně tvořit se mnou. Nebo aspoň si to myslím, aspoň to říkají, tak asi to je pravda, doufám teda. Jo, takže vlastně a samozřejmě pak tam jsou ty naši jako krásovští, jako amatérští herci, nadšenci a ono se to tak krásně jako propojuje. Takže já si myslím, že jako mě to přijde takhle jako skvělý, prostě takhle dělat divadlo. Mít tam teďka tu oporu v těch profesionálech, kteří opravdu se jim nebojím dát text pár dní prostě před nějakým před produkcí, že to prostě se naučej, anebo že by něco řeknu, oni to hnedka změní a připraví. Takže vlastně to takhle myslím, a zároveň učejí ti amatéři za to přidávají zase něco jiného, prostě zase to jsou herci, kteří prostě to žádný profesionál nezahraje tak jako oni prostě, oni jsou prostě své, oni to ty profesionály říkají, ale já to jako Libor, já bych ho nikdy nenapodobil, to není možný prostě, jako ten je prostě svůj a to si myslím, že kouzlo právě ty společnosti doktora krásy, že se takhle jako a kde má dneska doma? Máte nějaké doma? No, máme doma, no my jsme teďka jedno doma, my jsme jedno doma přišli teďka popravdě, teda jako my jsme sem zkoušeli vlastně ve studiu Paměť, tam teďka vlastně z nějakého důvodu nemůžeme zkoušet teda. To asi zbytečně, nebudu tady nic jako vysvětlovat, já bych se nerozčiloval, jiní by se rozčilovali. Ale nemáme, v tuhle chvíli máme doma divadlo v Celetný. Jo, takže tam hrajeme jako pravidelně, Jakub Špalek si nás tam jako hýčka, prostě dává nám tam nějaký výhodnější
smlouvy, jako jsme, takže jsme tam jako domácí soubor, my jsme tam vlastně vedle toho spolku Kašpar vlastně nejdéle hrající spolek, jo. My tam hrajeme vlastně díky tehdy Honzovi Rolníkovi, který tam byl tehdy produkčním, tak my tam hrajeme asi od roku 2004. My jsme přešli ze Mlejna do divadla v Celetní a vlastně tam hrajeme pravidelně vlastně od roku 2004. A takže to je naše domácí scéna. A občas teda jako některé ty premiéry pak děláme, jsme dělali vlastně v Klášteře v Broumově, takže vlastně to jsem se jako vrátil vlastně do toho našeho, do toho mýho rodního kraje, nebo vlastně do toho kraje našeho zrodu. No. Občas jsme hráli v ty Vile Štvanice, tam vlastně zase, tam je zase ten, tam jsou zase Geisleri, ty jsou taky tady naši vlastně jako našeho kraje. Taky se tak jako o nich mluvíme, jako že jsou naši. Tak, máš teďka, jelikož čas nás tlačí, chápu to, vidím to tady na naší režii, máš nějaký plány, tak teďka 11. květen, v době, kdy vysíláme toto antré, tak už je po premiéře. Ne, ta premiéra se posunula, totiž tam je chyba ve stránkách, já musím tomu Honzovi to napsat. Dobře, to je 11. květen, no. To právě nebude 11. Aha, tak možná dáme pozvánku. A to je teďka skvělý, že vlastně díky tomu to mě připomenulo, že jsem to Honzovi, že nám dělá stránky Honza Frič. Takže Frikem mu vzkážeme a to opraví. No přesně tak, to musí opravit, to jsem mu nedal vědět. Premiéra je nové, já jsem to zkrátil, protože jsme se víc oddálili od ty lidové hry, takže jsem... Že už to není komedie? Ne, už jsem to dal jenom jenové. Ano. A po titul jsme dali Svatá, to každého láká. Takhle, no a... A to bude 31. května v 19.30 v Celetný. Tak v tom případě pozvánka, ale a ta je funkční. A ta je funkční. A pozor, pak bychom ještě měli hrát 8. června v Náchodě Běsy Dostojevského, takže teď to můžu pozvat i tebe, teda to je jako, jestli by si tady jako to Náchoda... No výborně. Takže to jsou takový nejbližší termíny, kdy hrajeme. Petře, a co ti moc daří? Ať všechno dopadne, ať všechny termíny dopadnou, ať herci nemají zlámané ruce. Dostal jsem právě teď pro tebe dar tady od Galerie Václava Havla. Tak to je darček. Tak to moc děkuju. Moc děkujeme, že jsi přijel do antré. Vás prosím, abyste dali odběr, like, zvoneček, aby vám nic neuteklo. A těšíme se s vámi zase příští týden.